Takže dobrý den, vítám vás u našeho pořadu Toulavý mikrofon. Dneska jsme se dostali až na fajn tábor a chceme se ptat dětí, jak se jim tady líbí. Takže prvního tady máme Reného Kůsta. Takže Rendo, co nám povíš takhle o tom táboře? Já jsem Renda Kůst a mně se tady líbí hodně a moc se mi tady líbí, jak tady vymýšlíte ty hry. Vymýšlíme nebo vymýšlí vedoucí? Vymýšlí vedoucí. Nějaký fajn tábor. Jo, takže se ti tady líbí, jo? A co vedoucí, jsou na tebe hodní? Nikdy ne a musím si vždycky uklízet a teď jsem si moc uklidil, ale půjde to taky zapnout tam, jak jsem se uklidil, protože to mám placatý. Jo, placatý. Já rozumím, no. A nemáš to kulatý teda, jo? Ne. Je to placatý. Jo. Dobře. Máme tady i Fílu. Tak Fílo, co ty? Ahoj. No, tady je to dobrý, akorát mně se tady nelíbí ten vedoucí, ten Jirka, že je strašně moc přísnej, ale jinak ty etapovky se mi moc líbí. Ano, a co ještě mi řekneš taky k fajn táboru? No, že třeba kuchařky tady vaří dobře. No, a pak se mi, dál už nevím. Dál už nevíš, no dobře. A ještě se zeptáme Rendy, jak to je tady s počasím? Vyšlo počasí? Už tady budu jenom 3 dny a pak pojedeme ale domů. Ale hlavně se mi tady líbilo to Ale já jsem se ptal na počasí. počasí. Ne. Počasí. To umím povídat. To umíš, jo? Jo, No tak mi něco řekni, ale. tak jo. Pondělí, úterý, středa, pátek, sobota, neděle. A to jo. To je všechno asi, veď? No není, ještě zapomněl jsi na čtvrtek. Prosím tě, ptal jsem se na počasí, ne na dny v týdnu, jo? Tak mi řekni něco, jaký bylo počasí. Dobrý. Konkrétně? Jo. Konkrétně ano, prý. No tak ještě máme tady Fílu, ten nám asi k tomu řekne trochu víc. No, počasí je někdy jako slunečno a někdy je zataženo a prší. No, Co tady tak převažuje za počasí? sakra, to je... Nevím. Nevíte? A tak nám to možná řekne Petr Nahodil. No, mně se to také líbí. A už to už 5 dnů jenom. A je to slunečno, jenom někdy je zataženo, ale tak někdy tak jednou byla bouřka. A I bouřka byla, jo? A uhodil někde blesk? asi jo, A kde přímo? tady někde u tábora. Ano. To je blbost. Tak, Rendo, prosím tě, ještě mi řekni něco hezkýho. Hezký, jo? Tak mně se tady líbí jako nejhezčí tyhle, ale nejvíce mi líbilo, jak mě tam furt jak tam byly, já už nevím, ale jak tam byly ty moskomoři. To se mi nejvíc líbilo, to. Aha, a to byla nějaká hra? Jo, To se ti líbilo nejvíc, jo? jo, že Honza na poprvé mě hned chytil, ale jinak mě to po každý jinak nechytil. Jo, takhle. Protože jsem byl jako neviditelný. Dobře. A jak ta hra jako probíhala? Kde se to hrálo? No, tam na louče, ale museli jsme jít v lese a najít nějaký jméno. A to musíme přinést do tábora. Já jsem našel nějakýho, to nevím, jak se to jmenuje, ale po tamtom jsem našel Hermionu.
Hermionu, jo? Hermionu. Koho? Hermionu. Hermionu. Ano. A našel jsi i Brumbála? Nebo Harryho Pottera? Harryho Pottera jsem nenašel ani Blumbála. To je škoda, viď? Ale našel jsem 2, které jsou za hodně bodů, myslím. A to byl kdo? To byla ta Hermiona a? Tam ten první nevím, jak se jmenoval. Nevíš, dobře. A co třeba máte dneska v programu s táborem? Programu? Nevím. Nevíš? Ty jsi neposlouchal nástupu, jak se 10.